Nazdar Bazar, Zéčepáci, alias posluchači Zdeňkova českého podcastu. No a aby si někdo nemyslel, že jsem sexista, tak samozřejmě vás pozdravím i jako Zéčepačky, tedy pokud jste ženského pohlaví, tak vás také samozřejmě zdravím. Doufám, že se máte skvěle. Toto není epizoda Zdeňkova českého podcastu, toto je krátké video ve Kterém se vás pokusím pozvat na zítřejší Zdeňkův český podcast naživo, který budu nahrávat, ano, uhodli jste správně, naživo, tedy live, krásné české slovo, já vím, a, a budu tento podcast nahrávat živě, tedy na YouTube kanálu Zdeňku v český podcast tedy někteří z vás se na tuto poznámku, poznámku, ne, pozvánku, prosím vás, pozvánku, dívají právě na tomto kanálu, pak jsou tu tací, kteří poslouchají přímo v podcastu, takže zítra, prosím vás, v 9.30 večer, doražte určitě v hojném počtu, potřebuju, aby vás tam bylo co nejvíc, protože tento podcast bude právě o vás. Chci, v tom podcastu vás poznat blíž. Je to vlastně hlavní cíl tohoto podcastu, abych se dozvěděl něco o vás. Nebojte, nebude to, nebude to ve stylu, jako, nějaké, jako nějak, že by to bylo nějaký policejní vyšetřování. Ne, nebojte, nebudu se vás ptát na otázky na tělo. Spíš mě zajímá, prostě, odkud jste, jak dlouho se učíte česky, proč se učíte česky, jestli posloucháte tenhle podcast co vám jde, co vám nejde. Budou to otázky tohoto typu a já bych chtěl prostě, abych mohl s vámi mluvit tak, že budu samozřejmě na kameře, jako takhle, pokud se díváte na YouTube kanál a vy mi budete dávat otázky v tom chatu. Jo? A já vám na ně budu mezi tím odpovídat. Můžete se mě ptát na cokoliv a já se vás taky budu ptát. Takže si budeme vzájemně klást otázky. Takže si myslím, že by to mohlo být celkem zajímavý. Pro mě to bude super, že vás poznám. Pro vás to bude zase něco novýho. Budete mít šanci se mnou mluvit. Třeba někteří z vás neměli příležitost se dostavit na, na ty srazy Zdeňkova českého podcastu, protože to máte třeba moc daleko, nebo um, pršelo, nebo uh, nevím, zrovna jste měli něco na práci, museli, nemohli jste prostě, třeba vás nepustila žena nebo nebo kočka, nevím, cokoliv jste měli za problém, tak teďka už nebudete mít žádný výmluvy, protože si myslím, že v 9.30 ideální čas, sobota večer. Takže určitě přijďte, určitě ať je tam aspoň několik z vás a já s váma budu tímto způsobem tedy hovořit. No a natočíme to i pro Zdeňku v Český podcast, takže pak i posluchači, kteří jako nekoukají na to video, budou mít šanci to aspoň slyšet. Tak a jako vždycky půjde o určitou úroveň improvizace. To je u mě úplně normální. I teď vlastně mám tady pár poznámek, ale celý to říkám tak, jak mě napadne a občas se stane, že třeba je to úplný nesmysl, občas se stane, že moje čeština prostě Přestane fungovat, přestane uh, být češtinou, což by se nemělo stát, ale protože nejsem zkušený youtuber, tak si myslím, že občas, občas prostě se to stane. No, ale myslím si, že to je na tomto zajímavé, to je na tomto zrušující, protože prostě vy budete mít možnost být u toho, když, když já prostě se dostanu do takové prekérní situace, nebo řekněme do nějaké situace trapné. A to je, myslím si, že někdy i zajímavé, protože prostě kdo má rád perfektní lidi nebo perfektní videa, to už nikoho dneska nezajímá, všichni chtějí tu autenticitu, takovou tu opravdovost, takovou tu reálnost a to vám zítra slibuju. Takže určitě doražte a Přijďte se mě na, zeptat na cokoliv a přijďte mě říct, kdo jste, odkud jste, proč posloucháte, jak dlouho a tak dále. Tak jo, posluchači, doufám, že to bylo jasný. A že vás zítra, v 9.30 večer středoevropského času, na YouTube kanálu Zdeňkova Českého podcastu uvidím. Tak jo, budu se těšit a zatím. Čau.